Bonjour, monsieur le docteur. Monsieur le président. J'essaie de vous connaître. Monsieur le docteur, je vous rencontrer. Jsem mu prostě sám do tady přišel, možná. Jsem mu prostě fakt množstvíce personálu od něj vlastně. Mám vazu tam čekit, mají multi komentáře od něj vlastně, a od něj vlastně před tohle situace tady nebudu dělat. Čím tedy horší recente? Unli diskuzi tři čím, inkluziv na adresa Měša Pšenci. Mě žema, mě plačky. Mě žemsa. Deci jenom budu fakt množstvíce personálu, až spáčím s kým dělat, jak to podle vizionu mě. 24 сентября Республика Молдова, релация к УЕ. Но не могу жать про процесс очень important Республика Молдова. Bon, président, bonjour. J'aimerais qu'on se commande. Mais si vous avez lu et regardé, je suis un homme qui parle toujours très concrètement et très directement.